pantomy má poslední zájem. Na pětku nemáme. Protože já jsem teď koukal. A já mám pantomy, určitě jsme ho neviděli. Je to pro černá? Jo. To je jenom pro vás. Když se zase nedostane z Ano. Pantomimu? A my máme pantomimu. A za co se to musíš pochopit? Posun nás. Musí na žáka. Já nechápu, že jsi to pochopil. Já jsem... Je to černé nebo černě? Černě. Staně to sám. A je to co? Já jsem to nepochopil. Víš, proč pantomimu? Jaký chlap, no? Přece máš 46 nohu. A nejenom nohu. Co ještě? Mám to vytáhnout? No jistě. Je 46. A můj míru má 110. Můžu obrátit? To je nesprávné. Můžeš poslouchat. Hlavně pořád ukaži. Tak jo, tak jedem. Peníze. Má to dvě slova? Má to dvě slova? Houbař. Nebo milionář. Hej, ale houbař mi typa poznal ani mě tak houbař mi dostat jednoduchý. To je tak test inteligence. Uvidíme. Zdá se, že na to přešli, že už to dál nevede. Ukáž. To je taková mezi otázka. Kde si myslíte, že sever? Sever? Sever. Sláně. Sever je... Mám tady buzon. Sever je tam. No. No tak to řekl, už to nemění. Každý říkajte. Dále. Tam na ten červený barát, jo? No. 105. No. Zkus se. Je to jedno. Sever? Dazen metr. Jo, dazen metr. Já to vůbec nevím. Já to vím. Tam bude sever. Pojde. Tady je lišení, sever je tam. Tam. Juro, tam je sever. Tam je sever. No dobrý, každý říká jedno. Tam. Tam je západ teplo, slunko je tam. Co se je lišení, zkusíš? No, já jsem filmoval. Já tě nefotím, já tě filmuju. A dokonce mě filmuješ. Tak tomu něco řeknu. A tak prosím tě do očí, až mě lezeš. No tak, a to není pěkný. Ale co si myslíš? Jo, ve boku to mám pivo. No. Ona skolabuje, když nebude mít celý pivo. Přiznej se, jsi alkoholik? Ano. Tak. Co ty, Laďo? Co ty, Laďo? Seš vinař? No. Stavil takovou věc, co tam nikdo to nechtěl. A to zadávali tenkrát. Ve Francii, a to bylo v parku, a jak sluníčko svítilo do jednoho místa, a teďka to probilo téma skleněnýma vláknama do určitého bodu, a tam podle toho spoznal, kolik je hodin. Ne, na hodinu. Moc si mě nelíbilo. Co se stalo? Jan Růžička je nejlepší. No, zahrát to můžu, ale vy to nepochopíte. To je těžký. Jdete se teďka na musí. Díváme se. Kurt hraje. Teče pizza? Mikuláš. Vodník. To je stejně ještě všechno. To jsou... Nemluv. Jsou to dvě slova? Dvě slova. Takže toto jsem ukazoval, jo? Nemluv! Ale pojď, já jenom opakuju, že jsem... Nemluv! Nezapomněl. Česilko. Vodník, Česilko. Dvě slova to jsou? Dvě slova, ano. Dvě slova. Mikuláš s čertem. To je... On furt bude žvanit. On je opět. je modlář. Věřící. Věřící. Ne, žida žádel. Žida žádel. Vy jsi muslim. Ne, já jsem to hned.
Teď maluje Jirka. Chceš to pět? Ano. To je mluvení. To není mluvení. To je mluvení. Teď ho budem malovat. Já mám mluvení. No ano, ale budem, ale my se tam nedostaneme, když tam nemáme. Když do toho kecáš. Já budu teď malovat. Máme mluvení. To jo, ale když se tam ale to je do mluvení. Ale když na to něco bude sluníčko a tam bude šíba. Bude Laďa malovat, když jsem tam nedomaluje. Šíba. Řekni, ty máš odhadná čísla, dej mi číslo. Je tam. Ne, řeš to sám za sebe. Rozhodí to ty. Řeš to. Tak. Bacha, kouká na to, no ne. Na co koukám? Jako viděl jsem ty, ale neviděl. Neviděl jsem. Nemůže ty, nesil ani já to. Jsem to pořádně neviděl. No, dobře, můžeš mluvit. Vedle sebe. Řadová zástavba. Řadové domky. Ne. Řadové ano. A do... Řadové byty. Zástavba, řadové byty, řadové domy. Ne domky, ale domy. Malovat, neukazovat, oni pak domy má. Vchody, řadové vchody. Jirko, maluj a neukazovat. Řadová zástavba. Čísla se nesmí psát. Ticho. Jo, ale čísla se nepíšou. Jo, ale mluvte, vy mluvte. No, ale mluvíme, no. Tak si nemluv. Tak jako když je to ulice, tak je to řadová ulice. Hotovo. Stop. Dej top. Hotovo. Tam. Stop. To musí být přesně, je to řadový dům, domky, a to řadový dům, je to dům, ale byl blízko. Jedeme. Jenom, jak ukazoval, že to je jedno. On tam bude křížit, nesmí ukazovat. Jo, pan to bývá nesmí. Tak nakreslí se jedničku, já jsem vědět, že nemohl. Takže, dobrý. No, neprošlo ti to. Takže mi, Pepo, ten kreslíř by měl říkat ano, ne, ne, nebo? Ne, vůbec. Nic? No jak on pozná, že on ano, nebo? Ano, ne, by mohl říct. Ne. Já jsem ukázal. A počkej, ty jsi kreslíř, ty jsi pantomimista. Ty snad ťuka poťuka na mě důvod. Kreslíř mohl říkat ne, ano, ne. Tak ne prostě. Ano, ne, by mohl říct. Kreslíř. Dobře, kreslíř. No nemůže mluvit. A jak on potvrdí, že to je ono? Může kresbou. Ťukne na to. No počkej, jak určí, když ty tady budeš kecat všichni zadruhu. Nemůže mluvit. No kdo to má určit, že ano, ne? Nezvěřte to, jedem dál. Počkej, ty seš, jak poznáš, jak... Kresbou. Ano, ale jestli ta odpověď je správná. Kdo určí, jestli odpověď je správná? A nemůže mluvit tím, ale kdo určí, že odpověď je správná? Kdo? Takhle. Ale nemůže mluvit. On? Nemůže mluvit. Ten měl ukázat ano. A to jsme domluvili, že když počkej, co to je ukázat ano? Co to je ukázat ano? On řekl řadové domky. A on ukázal ano a ukázal toto. Já říkám 21. Nesmysl! Já 29. Já udělej krok. On nebude zažívat nikomu. Ne, normální ne. Udělej. A je to 17. Právě. 19. Ne, ten dobrý, toho se mu zavážou v oči. Já, až na rozjetlo. No co? A pojďme na kolenu. Aby to nemohl, zkresovat. Pepo, to se dá také se měřit. Někdo má dobrý tachometr, to naměřit. Já říkám 29. No, další. Já jsem říkal 16. Ne, tak řekni to vždycky, že to půjde. Jirko, ale řekni. Kroky. Já to změřím GPS-ko v metrech. Kroky. 19, když všichni už mají 18. Já mám 18. Tak, a Martino? Já nevím, kolik to je, udělej ty kroky. Dělej 17. Martino, 18. A říkaj nahlas. 20. Ona to natahuje.
Radě křivě ještě kruhu. Ale ty jsi předtím ukazovala menší kroky. Ne, jo. Předtím jsem šla tak. Ne. Možná další jsem. Ne, dělala s kratší. Dělala s kratší. Já jsem to viděla. Proto jsem řekla 18. Já 19. Jo. Kolik jsi dělala? 18 a bylo to kolik? 13 taky. Tak já s tím nesouhlasím. Mám stejné kroky. Nikdo. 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 Nejbliž takhle, nejbliž byl můj mír. No já jsem chtěla říct.